Já do trávy obyčejně nedělám Niku. Ale jestli je to to, co říká, vezmu si od něj kilo za 3,5 tisíce. Jestli je to tak dobrý, jak říká. Dokud mi nedodají vzorek, nebudu se o tom ani bavit. Nechám tě v Natanových schopných rukách. On vyřídí podrobnosti. Ale jedno ti řeknu. Jestli se to někde podělá, já to uklízet nebudu. Rozumíš tomu? Mhm. Je dobrá, prvotřídní kvalita. Fajn. Bereme to. Za půl ceny. To se mu líbit nebude. Říkal si 3500 za libru a on souhlasil. 3500 jsem říkal včera a dneska je dneska, jestli se nepletu. Vezmeme si to zítra za půlku. Hmm. Jestli se toho chcete zbavit rychle, vezmu to. Podívej se, za chvíli začíná závod, takže kdybys byl tak laskav a... Leny, vem to bílýmu sněhu a těm třem chemikům. Měli by se na to podívat. Chci znát i jiný názor.